Vítejte na kanálu dtepko.cz. V tomto videu chci ukázat několik zásadních nástrojů Adobe Photoshop, díky kterým je úprava fotografií rychlejší a o dost snazší, než tomu bylo kdykoliv dříve. Možná pokud třeba váháte, zdali si pořídit nový Photoshop a využít kompletně potenciál těchto nových nástrojů, mohlo by se vám toto video při rozhodování hodit. Zásadní změnou číslo 1 je způsob, jakým lze ve Photoshopu aktuálně vybrat objekt. Nástroj pro výběr objektů prošel poslední dobou celkovou změnou a protože umělá inteligence hýbe světem a ani ve Photoshopu tomu není jinak, vybrat tak dnes objekt ve fotografii k dalším úpravám zůstává opravdu manuální už jen ve starších verzích Photoshopu. V těch nových verzích už je to doslova hračka. A když už máme objekt vybraný, druhým zásadním nástrojem je vymaskování objektu. Dneska vymaskovat složité objekty, jako jsou třeba vlasy, peří nebo zvířecí srst, je už celkem zábava a rychlá záležitost. Ale zkuste podobnou věc udělat třeba ve starší verzi Photoshopu a zaručuju vám, že sice třeba dosáhnete podobného dobrého výsledku, ale za trojnásobný čas a ten je někdy opravdu hodně drahý. Třetím zásadním nástrojem je vyplnění podle obsahu. Vyplnění podle obsahu nám pomůže s odretušováním nebo doretušováním částí fotografie, kde nechceme strávit moře času s klonovacím razítkem a manuální retuší. Stačí nám jenom zvolit, jaká část fotografie se má pro doretušování použít a Photoshop opět vše zvládne za nás. Jde asi o nejvíce automatizovaný nástroj a velkého pomocníka s odretušováním čehokoliv. Čtvrtým modulem, o kterém se chci dnes zmínit, je bezesporu nahrazení oblohy a všechny proměny fotek, které s tím souvisí. Možná je skoro škoda, že dneska vlastně nepoznáte, kdo vyfotil pěknou oblohu nebo kdo ji zkrátka jedním kliknutím pouze ve Photoshopu nahradil. Svoje místo mají i číslo 5 a tím jsou Neural filtry, kde chytrý portrét zcela změnil pohled na fotografii a její neměnný výraz. Správný anglický výraz jsou neural filter, tak já doufám, že mi odpustíte to počeštění na neural filtry. Určitě skvěle funguje i restaurování fotografií, kdy pomocí posuvníku vylepšení fotografie a s kombinací umělé inteligence docílíte až překvapující zlepšení kvality již hodně staré a poškozené fotografie. Neural filtru je opravdu hodně a já jsem si oblíbil směšovač krajiny, který funguje na změnu ročních období u fotografie a některé změny, se přiznám, nejsou na první pohled skoro poznat. Velkou změnou je update filtru Camera Raw. Dnes již není problém cokoliv odretušovat přímo v RAWu, nebo přesně vybrat část fotografie do přesné masky a tu potom upravit. A to všechno pěkně nedestruktivně, pouze v jednom RAW souboru, ještě než ho vlastně otevřete ve Photoshopu. Poslední změnou, o které se zmíním, a velkou pomůckou zejména začínajícím uživatelům jsou výukové lekce, které vás vždy na určité téma provedou konkrétní úpravou fotografie. Můžete se tak třeba velmi snadno naučit zajímavé úpravy a může to být třeba zajímavý start pro nějaký další pokračující kurz Adobe Photoshop. Upřímně je na zvážení každého z vás, zdali se mu vyplatí stahovat si pirátskou verzi Photoshopu a používat třeba 3 roky starý Photoshop, kde většina těchto uvedených pomocných modulů zkrátka nefunguje nebo fungují jen částečně. Na druhou stranu zase chápu, že skoro 300 Kč měsíčně si nemůže jen tak dovolit někdo, kdo se třeba Photoshopem neživí. Pak třeba můžete sáhnout po nějakém programu podobném Photoshopu a tím je například online editor photopea.com. kde se dá fotografie taky velice slušně upravit a dokonce některé zde zmiňované moduly tam v hodně osekané verzi fungují také. Tak to byl přehled nejzásadnějších změn a nástrojů aktuální verze Photoshopu a pokud hledáte zajímavé efekty, prémiové tutoriály nebo třeba online kurzy pro Photoshop, navštivte moje stránky dtepko.cz, kde najdete rozšiřující obsah, který vám může pomoci s vaší úpravou fotografie.
Mějte se hezky a budu se těšit u tutoriálů a podobných rekapitulujících videí na kanálu dtepko.cz opět. Naslyšenou.